Máš za sebou první kolo tréninku a motor už je venku. To je celkem slušný výkon. To skvělý, jaký lidi se sešli, já jsem hrozně spokojený a jsem rád, že si pořádně zajezdíme. A teď nehodlám již měnit a půjdu kudlu. Stejně jako dneska. You gotta be careful or you crash your car like several others. Tak je to vlastně hned ten úsek, co je za tím mostem, ten je nejrychlejší, tam se nesmí zbrzdit. Budu se snažit a udělám pro to maximum, co bude, ale nechci to auto rozmlátit, takže budu i trošku opatrný. Tak... Já jsem si dneska vzal naše tréninkové auto a přijel jsem si s ním zajezdit. Co mu tady líbí a co lidi a co fanoušci a Facebook. Budeme dělat ještě jednou, můžeme, prosím. Budeme ještě jednou, promiň. Hondra, ještě jednou. Tak ahoj, jak se ti tady líbí? Co? Nic. Takže dopadne jako vždycky ty kvaldy, že se něco posede a ne to vyhraje. Ne, ten motor, o něm vůbec nic nikdo neví, našli jsme ho v regále. Budem rychle jako kretén. Zkusíme zvuk, ještě zkusíme jednou zvuk a zkusíme. To mi pod rukama umřelo trošku víc ve osmiček, než by bylo zdrávo a psát. Bla, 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 bla. Funguje to. Dobrý den. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Něžné pohlaví v kategorii Street. Vole, to je píčovinky. Já zase budu mlít, tyjo. Chtěl bych jenom říct, že nás nepustili ze sanatoria, že se takhle chováme normálně a oba dva jsme vlastníky občanského průkazu. Tak si to...